Zdarec lidi, já jsem Unlax a vy sledujete další díl z našeho serveru Minecraft. A jsem tady zase s Bluem. Ahoj. Který ahoj. Už můžete vidět, jak mě spodálí sleduje. Jak jsem hezký. Šmírák jeden. A teďka jsem byl před natáčením v naší XP farmě, kterou vám potom ukážeme. Za mnou. A hádejte, co jsem našel. Mrkvičku, měli jsme brambory, ale to jsem všechny sežral. Dej to sem, já budu pálit a ty budeš sklízet, já budu dispenzer. Fail! Hop. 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 Kolik máš toho ještě boumílu? Došel. Dobrý. Kolik máš mrkví? 9. Tady máme takový... Dej to sem a máme tady kostru stájí, takže dneska chceme udělat stáje, jak už vidíte naši kostru. A... Nechceš ukázat to zapojení té farmy? Počkej, budem dělat teda tu stáje, ty stáje a teďka jdeme ukázat zapojení naší wheat farmy. A tady to někde rozkopu. Tady. Je ten novej kůň, jo, a vykřížili jsme si novýho koně, který skáče teda docela. Takže tady vlastně tam je páčka, takže ten redstone jde od páčky a tady je piston, který je spuštěný tady tou redstone torčkou a tady do tohohle bloku vlastně půjde ten redstone signál a tím pádem se ten piston vypne. Potom my vám to, můžu? To stejný je u té druhé strany. Můžu ti zaskočit? No. My vám to teďka ukážem, protože já jsem si, počkali jsme si tady. Na to, než nám to vyroste. Respektive jsme natáčeli video, ale jako to se trošku vyfejlilo. Takže ten gravel půjde dolů, ty dispensery totiž se zasunou a ten gravel je prostě blok, který padá, tak spadne dolů. A za ním je voda, kterou teďka uvidíte. Voda a teďka tam dole, jak je tam teďka, jak byl ten gravel, tak spadl a tam je ten gravel teďka. Jestli vidíte, jak jsem já, kde seš? Já jsem tady. No. Tak tady je ještě hopr. Tam je hopr. A čestka, do který to všechno teče. Všechno tady teče vlastně do tohohle jednoho proudu. A já furt beru tady 3 semínka. Všechno to teče tady do tohohle proudu, z tohohle. A potom se to musí automaticky zasadit, protože tady máme takhle stůl ze střechy. A to vám všechno půjde do hopru a takový. Už bys to mohl vypnout a totiž... Tak napiš home, já máš nějaký víc. Mám jeden, počkej, hodím ještě semka, dobrý, to je. No. Konečně. Protože mě to tam zatím tečou jenom sýdy, jo, dobrý už. Mám tam dát to? Mám tam dát karotku? Můžeš. Tak já jsem zasázal karotky. Já nechci, aby se mi sem dávali ty, jo, dobrý, teď už mám tu, dobrý. Konečně tu čestku rozstřízenou, ty. Takže, ukáž? Jo, dobrý. Tak budem semínka zase, co tam prosím. Já rozhodně si tím ukázat to, XP farmu. Jo. Blue to dělal spavner. No a Unlax to celý udělal, ale trošičku se mu to nepovedlo. Tak my jsme totiž natáčeli video a tak jak se mi to nepovedlo na první pokus, ani na druhý, ani na třetí. Takže jsme vypli natáčení a řekli jsme, že to nebude zveřejněný. A mám jim to ukázat nebo ne? Jo, ukazuj to. Takže tady vám ukážu trošku. Jak to brutálně nevysvětluji, jenom to tak jako se shiftem projde, ať si to když tak můžou udělat to na nějakým svém serveru. Takže tady máte vlastně vypínání a zapínání. Takže takhle máte prostě signál, jde vám to do tohohle. A tady jde vlastně, spadne se tam zombie, kde je takhle do vody, tady spadne, tady teče dolů a cimka spadne. Tady do tohohle. A tady... vlastně celý to zapojení. Zmáčkněte čudlík, tím pádem se tady zaktivují dva signály. Jeden, který zapne, což tu? Už ne? Já jsem se na chvilku mytnul, počkej, zatím to dovykládej. Takže tady jdou dva signály. Jeden jde do zapnutí pistonu a jeden jde jako rušící. Ten do zapnutí pistonu, tak tady je tahle věstička, která nevím, jak se jmenuje. To vlastně funguje to tak, že tady půjde ten proud, tím pádem se tahle torčka vypne, tím pádem se tahle zapne a zapne celý ten piston na tu dobu, než dojede tady ten rušící signál, který
vlastně vypne tu torčku. Tím pádem se to zruší. Takže názorně vám to ukážu, tady vlastně to, takže si to tady spustilo ty pěsny a tady už jede rušící signál, je jich myslím 24 a teďka se to vlastně vypne. Takže to je celá trapka, funguje to tak, že oni se tam někteří hitnou, takže možná i umřou. To potom musím ještě nějak dodělat nebo doladit. A teď tady máme vlastně ty čestky, tady máme výpočet. A teď jdeme home. A já počkám, až Derblu přijde, mezi tím vám tady ukážu svoji tínku. Tady mám vlastně ladnici. Tady, no, to. To nepotřebujete vidět ani moc, jenom ty stáje, tak budem stavět, už jsi tady dobrý. Jo, dobrý. Budeme teďka postavíme ty stáje a až je, počkej, až dáme ten. Den. Dáme den, no, já se jdu vyspat, dáme zase timelapse, nebo to budeme stavět? Ne, to postavíme. Jo, dobrý. Já bych si to představoval tak, že tam uděláme z plotu jakože takový ohrádky a jednu velkou, aby se tam mohli křížit. Jo, no, taková romantická... Místo. Ale teď budeme muset nějak rozvrhnout. My jsme teďka rozbili sluchátka, fej. To je jedno. Já se teďka zpravu, aby si nešel slyšet ozvěny, protože mi upadla taková tapata, nebo co je z toho. Ví to měký, co... 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 21. Takže 6, půlka je... Je 27. Šikolik. Já to zapomněl. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Ne, až tak špatně z paměti na tom opravdu. To doufám, že když je tady ten 3 tap, takže se mi to nevykope celý. Kašlu na ty sluchátka. Ne, tam potřebuje být listí. Jsem a neuslyšíte v ozvěně. Snad ne. Jeli jsme v Nedru minulý díl a našli jsme tam ty varty. Ale to stejně, to uvidí v minulém Netru. No však jo, v minulém Netru, mhm. Ano. Jo, ale... Ale tentokrát si už nepleteš ani to. Nedr z Nedru, ale už aj video, nebo díl s tím, jo? Jo, upgrade. Upgrade. Tak. Můžu tady mít proslov? Jo, dobrý, to už je postavit. Tak. To neskočíš. To neskočíš, to musí být parkourista blue, takže si jdu pro Ender Pearl. Ale mohli bychom se... Snad se někdy s Montexem domluvíme, aby jsme... To fakt nejde skočit. aby jsme se domluvili na to, kdy půjdeme... Já to přeskočil. Tak. A laxová logika. Ty jsi tam na blog, jak to chceš udělat? No, uděláš jako tady, uděláme další tady ty klemby, nebo co? Ty střešky? Ne, takhle bych to už nechal. Jo. A vlastně... teďka na té druhé straně, ne? Teďka to musíme pořešit tak, že já bych sem dřevo nedával. Tady jak klikám, tady jak jsem já. Dal bych to až do té zadní části a celý bych to vyplnil, co ty na to? Počkej. Cože, ještě jenom. Dívej, máš tohleto dřevo, tak já bych z toho udělal tady tyhleto dřevo a postavil a takhle bych to vyplnil, ale tu zadní část. Jo, no. A pak bych tady akorát postavil stěny a udělal bych tam ty přihrádky pro ty koně. Jo, a bude tady ty dvě střechy budou aj tady vzadu? Jo, z toho pak uděláme ty schody. Jo, tak já to jdu udělat teda tady. Já ti hodím stack dřeva. Jo, ty jdeš udělat tohle, super. Ne, děláš to trošičku špatně. Ne, máš to dobře. Hoď mi dřevo, prosím, já mám jenom 10. Ne, jako jedno. Já ti to tady s dovolením ubourám, aby se s tím nemusel otravovat, jo. Protože já mám plně úžasnou věc. A to je sekerka. Já taky. Ty máš taky sekerku? A Iron. A víš, co jsem já? Já jsem Viking! A to jdu mezi tím vyplňovat. Počkej, je to velký nebo? Počkej, raz, dva, tři, čtyři. Tři bloky. O jedno to mám moc vysoko.
Počkej. Dobře počítám. Ne, hoď tam ten blok, máš to dobře. Takhle? Jo, a takhle, teď už končíš, teď akorát, ne, stůj. Přeskoč a postav to stejně na druhé straně. Když tak tě portnu. Zapomínejte, že Anlach si tady ten parkourista. A parkourový mapy nehrají. Já neumím, že to vyhrál, no, to když mám málo. Když mám málo do popsa, můj pesla. A neudělali bychom to z těch, z půl bloku radši. Aby se neplýtvali. To už máš celkem jedno, že jo? No, tak jo, ale bude to hezčí takhle, ale plýtvání. A počkej, a tady bych to, jak už to staví Unlock, se to už tady nebude takhle, to už bude celý zastavený, jakože. Chápeš? Jakože tady bude tohle. No, tady ne. Tady jakože mezi tím bude tohle. Tohoto dřevo? Jo, jo. Ty plenky. Já ti hodím... Takže tady tohle bude taková ta otevřená část a tady tahle zavřená. Jo, tam tudy se bude chodit. No. A co mám dělat? Jo, jo super. Porní se ještě. Uíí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 í Tak to nebylo moc příjemný. Já jsem to aspoň počkej, dole vyzbíral. Já jsem s větší senci větu. Kontrol jsem. Tady jsem vět. Já se tady mám tak na 120. Já myslím, že je to tady. Já to věděl, že je to fake. 130. Proč mi tam již kolečkovala? Jaže, teď to mám moc, ne? To se mi nelíbí. To nechám na svých stovce, nebo na kolik centrum. To je nejlepší, ne? Borec na mě ve škole. Dušané, co hraješ za hru? Jo, Minecraft. Jo, to je taková ta hra. Taková ta kostičková hra, jak to jeden týpek natáčí a řve tam ahoj. To jsem se musel hodně smát. Hop, a mně došly oficiálně všichni. Doufám, že se vám, jako jak natáčíme, líbí, že to neděláme pro nic. Pro nic. A já jsem se teda rozhodl, jakože nebudu takovej ten pozitivní typ a musel jsem Unlock svoji u toho prvního videa dát like, protože u toho jsem se teda nehorázně nasmál. Ale s ním tam teda jako úplně jinak než normálně. To máte takový ten divný pocit, že u sebe v hlavě nebo v krku nebo kde se slyšíte. Já si myslím, že mluvím tak jako trošičku chraplavě. Já mluvím úplně jinak. Prostě, ale hezčit. Jo, já mluvím taky docela drsně. Já mluvím starý... úplně jak Minecraft. Jo, vůbec, kámo. Jak Minecraft. Pacha, Unlock si začíná fandit. Chceš chlebík? Nebo jo. Mám 4 taky možná. Sleduj parkouristu, Blue. Takhle se to profe. Takhle se to profe. Počkej, kolik to jsou 3 a vysoko, že to nejde. Hoď mi to, dělej! Pojď dolů. Pojď ti nahoru. To ne, prosím, to ne. Tak jo, Unlocksy, jsou dvě možnosti, jak to můžeme stavit. Buď to celý tohle to můžeme udělat ze schodů, tady těch. No. A nebo to můžeme udělat z tady těch bloků. Jakože takhle. Takže je to na tobě. Já nevím. Není na mě takový tlak.
Tak každopádně, já jdu vydrancovat les. Jo, to bys mohl. Anlax přemýšlí. Anlax je pan strážník! Kde? Pane strážníku! Ztratil se mi Blue, neviděl jste tady někdy modrou potvoru? Ach jo, to jste bohužel asi neviděli, no to určitě neviděli. Ne. Tam je další pan strážník! On z ozonu jde. Pane strážníku, pojďte mi najít Blue a... No pojď! Pojď pane strážníku na Blue a... Oddělej! On už tě hledá, Dušane. Už se portuje a hledá tě. Už si dokonce vzal do ruky svoji pistolku Grassblock. Ach jo, pistolka Grassblock. Anlax má hodinu fantazii. Anlax má mozek. Od kdy? Od dneška. Takový upřímný. Svoji pistolku Grassblock. Ty jsi mi nedal ty chleby, já tě nemám rád. Co jsi měl říct, já na to hnedka zapomenu. Je záš, jsem Blue. Je to prostě Blue, jde. Blues. To je Blue v styl. Hele, počkej, máme někde mašrumky, ne? Nevím, ty jsi v prvním díle pojídal prostě 10 000 hlubičkových polívek. Jsi to tam furt žral. Jako nějaký král. Ne, prostě jako Anlax jsem s tím žral. Nedr je vlastně druhý díl? Jo, Nedr je druhý díl, dneska jsme ho natočili. Víte? My natáčíme 2 díly za jeden den. Jsme prostě nejlepší. Vlastně jako. Tohle je už třetí. No, dva povedený a jeden nepovedený. Bílej kůň Anlaxi, ver sedlo. Oh my god, bílý kůň. Ver sedlo a portní se na mě. Bílý kůň, bílý kůň. Dva bílý koně, Anlax si ber 2 sedla. Kdybychom měli, počkej, já vezmu ledr. Vezmu si led. Nechceš se vyspat prvně? Yes, I can. Nebo jak je to? Jasně, ano, já mohu, řekl jste dobře. Víte, Anlax umí anglicky? Občas. Oh my god, my bed is so sexy! No. Yes, I can! Jo, víš, já bych se mohl vyspat, jenom ty bys musel napsat AFK. To bych mohl. Yes, you can. Takže ti mám portnout? Yes, you can. Hej, umíš něco jiného než you can? I can. No, I can. I can't. tamhle je ten... Ježiš, tady jsou 2 strážníci. A jeden zelený na ruk. Zelený na ruk. A kde je ten druhý? Zelená svačina. Dívej, on skáče, on repuje. Repuj. Repuj, koni. Repuj pořádně. Aaaa, creeper! Ty vole! Trošku tady fejkuju les, jdu do toho creeper. Ty vole! Zapom, dělej! Zapom! A se snažím! Dvaka záda! Jde po mně! Už ne. Neboj, ten kuň půjde dolů. Au! A kam tak půjde dolů? Ježiš, to debil! Ano, takhle to vypadá, když on ti něco ukradl, co to má v ruce ten debil? Nevím. Končím v srdíčku. Kde je ten druhý? Někde. Kde? Tam na tý louce. No, na jaký? Tady jsou 3 louky nejmí. No. Ten skáče pěkně málo, neskočí ani 3 bloky. Na east. Ještě vědět. Ten, co jsem ho křížil s tím černým, taky neskočil 3 bloky. Tak pojď. A kde máme barák? Na south a west. Na west south, jo. Dobře. Tak jo, už jak ses rozhodl s tím tím? S těma stájema? Ježiš, já bych to udělal, hele. Z těch logů nebo z loků nebo z těch... Bylo by to lehčí z logů, ale zase bylo by to takový divný.
A nebo můžeme udělat jakože podstavu z loku a na to můžeme naházet ty. Ne, uděláme to z těch schodů normálně. Jo, dobře. Já mám za sebou furt tu loku něco. Jo, já jsem takhle taky dotáhl dva. Protože jestli jste viděli to, jak máme krávy a koně v jednom, tak tam už je teďka trošičku méně prostoru. No trošičku, teďka to vidí. Jestli no, se trochu. Na to někdo bude dívat. Tak to vidí. Ale jo, někdo... tam to video mělo 12 sklédnutí. 2 z toho jsem dal já. 2? Ne, tak jako 13 to už možná má. Dvakrát jsem se na to díval. Ježiši! Tam někdo píše komentáře, teďka si... Kdo napsal komentář, jaký? Oni sdílejí ty videa. Fakt? Nějaký Nail Games sdílel vaše video. A Nail a Mr. Bombastic sdíleli. Jakože, oh my god, Unlux a Blue natočili další video. To musím sdílout. Jsou tvý kámoši? Ne, já ale neznám. Tak to je dobrý, když tě neznám. Teďka se dívám. Jako, abyste věděl... První díl má 13 hlednutí už. To je docela úspěch. Kolik má... co? Kolik má Skuba z hlednutí? Skuba má 58. No, a jak toho tam je? 2 měsíce. No, tak za 2 měsíce to bude mít třeba více jak 58 zhlednutí. Vem si, že kolik je to tam? 3 dny? Včera. To je tam 2 dny? Včera jsme to tam dali. Ohoho, tak to je brutální. To už tedy dobře vy lidi. Mám 14 jablek. To by už se rodiče vrátil domů, nebo co, že jsem se šel dušem. To ignoruj. Tady máš nějaký dřevo. Jo, mám udělat teda ty. Schody? Já si jdu. Ale jako já bych tady vytvořil nějaký schody nahoru, co ty na to? To bys mohl vytvořit. Hele, mrkve. Mrkve nám vyrostly, ani u toho nemáme vodu. Aha, počkej, máme. Tak. Stavěl to Blue. No právě, že? Já jsem mlčel. Ne, ultra. Ježiši. Dušanovo ultra pomlouvání. Viděl jsi, dáš asi prvně ten nether, že? Jo, než tady toho. Tak jestli jste viděli let's play z netheru, tak chápete, proč tyhle ty schody nedělám rád. A jo. Tam ty jo. Tak jo, tak jo, vlastně to můžu říct. No tak, si vzpomínáte, tak v minulém díle prostě jsme začali odspovat, jako prostě jako vidím. Tak jo, tak jakože... Tak jdeme do Nether Fortress, tak Dušan začal dělat schody a pokračuje. A pak jsem spadl doma. Tak já jdu z druhé strany. Děláš tam ten jakože převis? Jo, ten je hezčí vždycky. Tady dáme půl bok asi, co? Uprostřed dáme půl blok a navrch taky. Ten půl blok uprostřed bude divný. Tam bych dal blok. No, tak to je čistě. Divy. No. Protože ono by tam šlo víc. Jo. No. Tak tam dej blok. Tady jsem dal to, sakra. Snad ve dvou to bude za chvilku. Já bych to docela rád. Jakože v nějakým časovém termínu. Nerad bych točil 46 minutový video. Myslím, to by se nikdo nedíval, podle mě. Unlux by to taky moc jakože neocenil. Ach jo, já jsem tady blbě dlouhožel skrát. Se vejdeme do půl hodiny, když tak to vystříhej. Jo, já to potom nějak vystříhám. Jestli tohle bylo více jak půl hodiny, tak teďka vidíte timelapse a jestli ne, tak... Nebo tohle bys mohl celý vystřihnout. Jakože tu stavbu té střechy a dal bys tam až konec. A nebo tam bys to nějak prostříhal. Jo, však. No, prostřihy bych to udělal potom. Takže jestli to je více jak to,
Víte, uděláme i tady jako ten převis, nebo ne? Jako i z levé strany. To si myslím, že jako já bych ho tam nedával, protože to by podle mě vypadalo divně. Vypadalo. Ale když nevím, ty. Jo, takže jo. Co bude na půdě? Na půdě? Tak tam bych dal seník, ne? No, asi by to bylo nejlepší. A půjde se nějak na půdu, nebo ne? Tak to jo, může. Chceš schody? Ne, já mám dost. Možná se budou někdy dělat nábory na tenhle server? Možná jo. Ale zatím to nevypadá. Jestli to jsou prostřihy, tak jen. Možná budou... Tak to právě, že abys to udělala na chvilku, ty prostřih. Teď jsem měl trošičku lagí. Já jsem měl taky lag. Jsem vypoložil dva schody nad sebe. Jo, hej, už mám skoro celou tuhle tu lineu. Fail. Slunce, vám to líbí, jak se to víme. Hej, ale jako, Montex tady udělal skoro nic, že kromě toho, že našel dia. Máš schody? Jediný, co Montex udělal, je, postavil se barák a našel dia. A pak je zase ztratil. No. Tamhle dole se válí schody. Jo, jo. A taky jsem to, co se tam valí teď. Já udělám krafťák, jestli můžu. Na druhé straně je krafťák. Aha. Pozdě. Ne. Počkej chvilku. Bluda odešel. Možná to bude na dva díly. To bych řekl asi, že ani prostřihy, ani to, kdybych to udělal na dva díly, no. Stavění stájí jedna a stavění stájí dvě. Jsem zdravý, co na to řekne dušu, až přijde. Jinak, mám už na channelu teďka 156 odběrů. A kdybyste se dívali, že proč tolik, když tam mám jenom 3 videa, nebo 2 už jedno. A tak to je to, že jsem natáčel jinak a tam... Čau. A tam vlastně za to jsem získal těch 150, nebo nějak tak, já nevím kolik, 150 myslím jsem měl. Takže teďka jsme za ty dvě videa, co tam jsou, jsem získal 6 odběrů, což vám strašně děkuju. Fakt? No, asi já nevím přesně právě, ale asi nějak tak jako. A říkal jsem, že by to možná bylo na dva díly ty stavění stáje. Jo, tak to na 22 minutový, že byste rozdělili. No. To máš ještě čas? Teď? No. Jo, to dostavíme. My si pak dáme asi chvilku pauzu. Až postavíme tu střechu, rozmyslíme to, pak se k vám vrátíme a nám to vystřihne. Mám si jí vyspat? Já myslím, že v pohodě, protože jsem se stejně žádný monstrum nedostal. No, víčka by byl možná trošku problém, anebo skeleton. Ale jde. Zase nemám skory toho. No, taky ne. Hop. Nejhorší je, že nikdy nevíte, kolik budete mít přesně schodů, když si to nespočítáte. Takže si komu by se víc. Komu by se to chtěl počítat? Já jsem si to jednou spočítal. To bych nedal. Myslíš, že nám to bude stačit? Jo, tak já mám teďka oba staky. Ale já jsem spadl. Máš ještě nějaký normální dřevo? Chceš se portnout? Já mám ještě dva staky. Jsou tady schody. Jsou tady schody, vidíš mě? Já jsem už vylezl. Dva staky surovýho, tak si to uděj a uděj tady tu dolní tu. Nebo mi hoď půl staku. No se to bude do toho, no.
A teď jsem spadl. Ale ještě, že tady je ten krafťák jako. To mě zachrání. Krafťák forever. Krafťák. Je nejlepší. Přemýšlím, že bychom možná natočili z nějakých jiných her než z Minecraftu. Jo, to jsme říkali, že bychom natočili ty zombíky. To jsme říkali v těch survivalech, ne? Jo, já už to mám docela spletit. Ale počkej, my jsme měli... Máme tři videa. Moment. Ahoj. Zavolám. Jo. Kurva, už zase. Já jsem musela najíst kočce. Cože? Že jsem musela najíst kočce. Jo. A jo, my tady máme vlastně na channelu 3 videa. To mě vůbec nenapadlo. Tu skobu? No, potom ty, Minecraft a Survival. Teďka stavím ten hřeben a až to dostanem, tak to bude. Už to je hotový, ne? No, bude hotová ta střecha. Pak ještě zdi musíme udělat. Tak to bych nechala na další díl, hele. Jo, tak zatím to ukončíme, si dáme chvilku time, pauzu, Counter-Strike-ček. Asi. Takže to, takže to dáme do dalšího dílu, nebo to mám střihnout jenom? Dáme to do dalšího dílu. Takže zatím takže ahoj. Zatím ahoj, pokud... a dneska jsme udělali teda, nebo v tomhle díle jsme udělali střechu. Stáje, potom uděláme, v příštím uděláme, proč je tam ta dýně. Teď vidíte, jak tady Blue pobíhá po střeši. Proč je tam ta dýně? Protože Blue dělal schody. Blue je genius, takže udělal schody. A, takže v příštím díle uděláme stěny, nastěhujeme tam ty koně a to bude asi všechno. Uděláme tam ohrádky. Jo, nastěhujeme tam ty koně a... pokud to stihneme v jednom díle, tak budeme dobrý. Což plně myslíme. Takže doufám, že se vám tenhle díl líbil, pokud ano, zanechte like, pokud se vám líbí naše tvorba videí, nezapomeňte dát odběr. A pokud chcete, aby jsme něco udělali, anebo pokud nám chcete něco hezkého či ošklivého napsat, napište to do komentářů. Poradit třeba, co děláme špatně, byste nám mohli doporučit z vlastní zkušenosti ohledně stájí třeba, nebo že bychom nebo si... jiných věcí. Pokud chcete, abychom si udělali trapku na Endermany teď hnedka, tak máte smůlu, to si chvilku počkáte. Protože než se budu dokope k tomu, aby našel End, a, nebo Unlock, než se dokope k tomu, aby jsme našli End. A než se potom budu dokope... Myslím, že to moc protahujeme, tak je... jo. Takže u tebe budu v nejlepším a čau. Čau.